Investice představují zásadní téma. A to nejen proto, že roste inflace a lidé si snaží zajistit své peníze proti znehodnocení. Často se hovoří i o očekávané korekci na akciových trzích, která ne a ne přijít. O pohledu na akciové trhy si budeme dnes povídat s Jánem Hájkem, portfolio manažerem fondu Top Stocks. Honzo, vítej. Děkuji, ahoj. Já již jsem nakousnul vlastně první otázku. Světu akcí se v letošním roce pořád z mého pohledu nebývale daří. Fondy, respektive akciové tituly rostou. Jaký lze očekávat vývoj? Lze očekávat nějakou korekci nebo je to jenom planá nervozita? No tak ten letošní vývoj je skutečně extrémně dobrý a dalo by se říct, že největší důvod je vlastně ta míra oživení, která je mnohem rychlejší, než jsme všichni čekali. Vlastně tady na tom obrázku je vidět, že ty modré sloupce ukazují vlastně, kde se to očekávání bylo ještě na začátku roku a dalo se říct, že vlastně se čekalo, že teprve v letošním roce ta ziskovost bude někde před, na úrovni toho před covidu, ale my jsme vlastně tuhle tu úroveň rychle přeletěli. Vlastně už ty první dvě výsledkové sezony byly výrazně lepší a postupně vlastně odhady rostou. Dalo by se říct, že to je takové jako typické chování na začátku cyklu, že většinou jako ty trhy mají tendenci jako podcenit tu rychlost toho oživení, ale určitě v letošním roce je to extrémně, extrémně rychle. No a dalo by se říct, že pak, když se člověk podívá vlastně na vývoj trhu, tak ten trh kopíroval to, jak se vlastně to ocenění, nebo jak se ty odhady zvyšovaly. To ocenění plus minus zůstávalo konstantní, což trošku jako je vlastně překvapivé. A dalo by se říct, že tam je vlastně ta odpověď na tu tvoji otázku, že pokud někde je vlastně to riziko korekce, tak spočívá právě v tom, že přece jenom ty trhy očekávají, že tato rychlost vlastně růstu s náma tady přetrvá ještě nějakou dobu a myslím si, že možná to je jako příliš optimistické očekávání. A propíše se někdy to očekávání té korekce ve střednědobém horizontu vlastně do zpomalení, řekněme? Tak ono to trošku je vidět, vlastně přece jenom to ocenění jde dolů, ale myslím si, že vlastně to riziko právě spočívá v tom, že ta míra toho růstu jako vlastně tam nebude. Navíc se můžou objevit skutečně jako negativní zprávy. Mluví se o zvýšení korporátních daní ve Spojených státech. Samozřejmě tady vidíme ty geopolitické tenze. Jsou vidět vlastně problémy, které si taky zmiňoval, vlastně inflace, problémy vlastně v dodavatelských řetězcích, které tuto inflaci způsobují. A to všechno může mít dopad na marže, může to mít dopad na profitabilitu. Ale je zajímavé, že zatím ten trh to jako částečně ignoruje a zatím jako vlastně jede na ty pozitivní vlně. No. Pojďme se podívat na tvůj fond, na fond Top Stocks. Ten v nedávné minulosti koncem srpna oslavil významné jubileum, 15 let na trhu, což není krátká doba ani pro akciový fond. Mě by zajímalo, když se ty podíváš a můžeš zhodnotit, ty jsi teda už zhodnotil v měsíční zprávě celkový vývoj fondu, ale přesto, když srovnáš, řekněme, verzi fondu 2006, kdy byl uveden na trh, a verzi fondu 2021, ve které se právě nacházíme, jak by to porovnání vypadalo? Tak mě osobně může těšit, že vlastně tu strategii, kterou jsem si vymyslel a vlastně jsem do toho fondu vložil v roce 2006, tak ta strategie stále platí. Což já trošku jako považuji za takový svůj úspěch, protože to je vlastně i věc, která rozhoduje o dlouhodobé úspěšnosti fondu, že tu strategii, kterou si vymyslíš, tak dá se používat i v těch špatných dobách. Samozřejmě to, co se jako změnilo, já když jsem fond začínal, tak myslím si, že na začátku jsme měli 40 milionů korun. Ty lidi, kteří do toho fondu investovali, tak všechno byli lidi, kteří mě osobně znali. A teď fond má 22 miliard, je tam více než 90 tisíc klientů a to, jako dalo by se říct, překonalo veškeré moje očekávání. Mm-hmm. Když se podíváš na konkrétní situace v průběhu těch 15 let, kdy tě bylo nejhůř, naopak kdy jsi cítil, že se jede na velmi pozitivní vlně a když půjdeme ještě do konkrétnosti, tak které investiční rozhodnutí nebo investiční nápad byl z tvého pohledu, řekněme, hitem do černého a naopak, kdy si myslíš, nebo kde se stala třeba největší chyba, kterou by si, kdyby si mohl vrátil? No tak určitě jedno těžké období bylo vlastně hned 2 roky po spuštění fondu, přišla finanční krize, fond spadl o 65%. To jako musím říct, že tenkrát vlastně celá ta moje strategie procházela velkým testem
A musím říct, že samozřejmě tam vlastně to, co jsem zmiňoval, že ta strategie jít po těch lídrech se vlastně osvědčila a můžu ji vlastně používat doteď, tak byl takový jako klíčový moment. Pro mě možná pak asi takový ty těžké okamžiky, protože vždycky vlastně tahleta strategie je hodně koncentrovaná, to znamená, záleží na úspěšnosti výběru jednotlivých společností a určitě třeba roky 2011 nebo 2018 byly takové ty roky, kde přece jenom mě se v tom výběru až tak nedařilo, tak měl mnohem lepší výkonnost. Naopak, zase kdybych se podíval jako na ty dobrý období, tak určitě zase to, co já beru jako velké plus, je, že oběma takovýma velkýma panickýma výprodejema, ať už to byl rok 2008, nebo právě teďkom ta záležitost kolem covidu, tak přestože na začátku vlastně ten fond spadl více, tak mně se tím povedlo projít tak, že jsem vlastně za to období toho přechodu jako vlastně peklem dokázal těm klientům jako vlastně přinést nějakou dodatečnou hodnotu. A to si myslím, že je zase něco, co jako vlastně z pohledu toho, že to je aktivní správa, tak vlastně to je to, co by klienti měli očekávat, že v těch dobách jako ten manažer neztratí hlavu a naopak ještě dokáže něco přinést navíc. Zmínil jsi peklo. Za těch 15 let určitě tam byl ráj i peklo, ale co je důležité, to období dlouhé znamenalo nebo vyústilo i v poměrně výraznou změnu celkového půdorysu vlastně investic a akciových trhů. Změnilo se hrozně moc. Byť si trefil před 15 lety správně strategii, asi si o faktoru ESG třeba ani nemohl tušit. Mě by zajímalo, jaký vnímáš, že se staly nejvýznamnější změny, které vlastně jsou relevantní a budou zejména do tvého budoucího uvažování o nastavení strategie portfolia. Jako řekl bych, určitě co se v investování nezměnilo, je, že stále jako ten základní klíč je najít dobrou společnost a vidět to dříve než všichni ostatní. Ale přichází jako spousta dalších faktorů, ty parametry, podle kterých se hodnotí, právě třeba nástup ESG je velice významným faktorem. Z mého pohledu třeba velice silným trendem je nástup indexových fondů, vlastně pasivního investování, které do určité míry vlastně i trošku možná i odebírá ty příležitosti, protože přece jenom vlastně dává takovou tu možnost relativně jako bezchybně investovat pro spoustu investorů. A pak asi ty příležitosti přece jenom trošku jako z toho trhu mizí. Takže určitě z tohoto pohledu já jsem musel jako přemýšlet i nad tím, jak tu strategii svoji upravovat. Ale říkám, stále platí, jako pokud se mi povede najít dobrou společnost a vidět to dostatečně brzy, tak bych měl být úspěšný. Když jmenuješ indexované fondy, hovoříš zejména o, řekněme, teritoriální indexaci nebo spíše sektorové indexaci? Dalo by se říct, že ten rozmach byl všema směrama. Jako skutečně teďkom platí, že na trhu se obchoduje více indexových fondů, než je samotných akcí. A to už mluví vlastně za vše. Těch strategií, některé jsou samozřejmě navázané třeba na řekněme, geografické indexy nebo sektorové indexy, ale pak jsou vlastně indexové fondy, které jsou navázané i na strategie. Byť teď velice známý jako vlastně případ Katie Wood a jejich indexových fondů, které sledují určitý typ strategie nebo určitá témata, do kterých vlastně investují. Hovoříš o novinkách, o řekněme nových trendech. Pojďme se podívat v poslední otázce přímo do Erste Asset Management. Co tam nového chystáte? Jaké tam jsou novinky? No, my připravujeme taky vlastně novinky. Teďkom spouštíme fondy, které jsou vlastně asset alokační, to znamená jsou to mixy akcí, dluhopisů a dalších instrumentů, ale které právě budou investovat podle ESG. Je to vlastně taková ta naše reakce vlastně na tenhle ten trend. A další velkou inovací, my vlastně máme v současnosti tři fondy, které investují přímo do akcí, fond Top Stocks, fond Small Cap a fond Sport Trend. A teď budeme uvádět nový fond, bude se jmenovat Erste Mid Cap Value. A vlastně dalo by se říct, že ta strategie zase bude trošku odlišná od fondu Top Stocks a Small Caps, přestože vlastně je tam určité regionální překrytí. Ten fond bude investovat taky vlastně Spojené státy, Evropa, ale styl výběru vlastně akcí do tohoto fondu bude zase trošičku jiný. Tak budeme přát jednak úspěšný start novému fondu a jednak, ať se portfolium již zaběhlých fondů daří. Děkuju. Tak takový byl pohled na akciový svět a investiční svět očima portfolio manažera fondu Top Stocks Jána Hájka.
Děkujeme za pozornost.